Žádné vítání neprobíhá, takže vás vítám na tiskové konferenci a dám slovo trenérovi hostu. Takže určitě my jsme s výsledkem spokojení, protože určitě jsme čekali, že Zubři na nás lítne a že jsou teďka ve výborné formě. Myslím si, že nás držel nad vodou dneska na brankář Štolcár, který byl určitě naším nejlepším hráčem, jo, takže je škoda, že jsme dali tak málo gólů, jo, ale za to Zubři zase nedalo, takže ten rozdíl vlastně je takový, jako je, takže já k tomu nemám nic. Určitě nás přijelo dneska málo těch hráčů, protože máme některé zraněné, takže a asi to bude horší, protože těch zápasů na naše družstvo je asi strašně moc, to prostě těch 18 zemkářů, co máme, tak to je teda velký záběr, teďka se to ještě mění různě, že ti to chcou už pátek, takže to jsou tři zápasy za týden, jo, a takové, takže v tom je trošku zmatek, takže uvidíme, snad to nějak dohrajeme. No. Tak, prosím, Jirku. Tak, my jsme po vítězství na Dukle, že jak už to hráčů bylo, dochází k určitému uspokojení a já si myslím, že to družstvo zase to tak dopadlo, jak po minulém zápase na Dukle, kdy jsme realizovali, vyhráli si Plzně, ale to těžko jsme vyhráli, tak i tentokrát ten výkon nebyl určitě 100%, přesto si myslím, že tam bylo plno pěkných akcí a vlastně do té, řekněme, 13. minuty druhého času se na to dalo dívat, potom tam byl 13. minutový výpadek, kdy jsme prohráli ten úsek 5-0, což se nám ale stává i v jiném utkání, bohužel. A dneska se nám to teda nevymstilo, ale mám obavu, že s Karvinou, s Dukou, eventuálně v většině velosicí by to mohl být problém a musíme na to zapracovat, aby ta koncentrace byla nejenom určité úseky utkání, ale celé utkání. Takže snad k tomu všechno, jinak souhlasím, že velice dobře chytal Štolcar, já si myslím, že i Malina podal velice dobrý výkon a myslím si, že Přerov nezahrál špatně, zahrál dobře a já doufám, že nám třeba pomůže proti některým družstvům, tak